Krásný dobrý den z Mníšku u Liberce. Lokalita, která stále více získává na atraktivitě, a to především díky blízkosti Liberce. Vás tu dnes zaujme stavební pozemek, na který se jedeme podívat. A jsme tu přímo u hlavního tahu na Friedland, to znamená dopravní dostupnost na jedničku. 1092 metrů čtverečních stavebního pozemku, mírný svah a kompletní zatravnění, to znamená připraveno přímo k výstavbě. A hlavně sítě přímo u pozemku, elektřina, voda i kanalizace. Teď už je to na vás. Přejte se podívat a zjistit, zda právě tohle je místo, kde chcete právě vystavět. Já se na vás budu těšit na prohlídkách.